Nazdar přátelé, já vás zdravím u tady toho krátkého vlogu z deštivého festivalu Podzimní snění. Přijeli jsme večer, teď už je nějakých 8 hodin nebo 8:30. A tohle je podzimní festival Bělči nad Orlicí. Je tu několik stagí, hoří tu ohně. Tak uvidíme, jestli vám tu něco natočím. A zítra by tu měla být sauna, takže doufám, že půjdu do sauny a vykouknu se v rybníce. V listopadu hezky. Uvidíme, jestli bude ještě nachcípaný nebo ne. Tak se jdem podívat dovnitř na kapely. A každý má tu svoji, nikdo to neví předtím, než nastoupí k boji. Obytně generálem pozdě, ale přece tu zbytky svědomí rozsypat ďákům přece. Vypadá druhá stage, když tu zrovna nic nehraje teda. Jinak festival se jmenuje Podzimní snění a můžu vám ho jenom doporučit, je to moc příjemná akcička. A takhle se tu z Melotaru promítá na budovy a na stromy. Tohle je techno stage, přátelé. Yeah.
festivalu už jsem nenatáčel, protože jsem se chtěl hlavně bavit. Ale v neděli, než jsme jeli domů, tak jsme šli k takovému hezkému lomu se projít lesem. No a koukejte, kolik jsem nazbíral hub, teda kamarádi spíš. Já jsem našel jenom dva malý hříbky, ale našli jsme pár dalších hříbků. No a teď to usuším a v nějakém dalším vlogu uvidíte, jak se dělá kulajda. Protože možná nevíte, jak se dělá kulajda, já mám kulajdu hrozně rád. Ale neuměl jsem jí, ale minule jsem jí dělal, naučil jsem se jí a je moc dobrá, takže tady suším houby, abych měl do kulajdy a to vám ukážu v nějakém příštím vlogu. Mějte se krásně a jezděte na festivaly a jezděte třeba i na podzimní snění do Bělče nad Orlicí, protože je to moc hezký festival. Kamarád, který to pořádá, s tím má spoustu práce a spoustu těch dobrovolníků, kteří se na tom podílejí. Tak tam někdy vyražte, je to hezký multižánrový festival a stojí to za to. A je malinký, můžete si tam pronajmout chatku nebo bydlení, nemusíte spát ve stanu, protože je to na přelomu října listopadu, většinou listopadu. Dá se tam spát v chatce, nebude na vás pršet, hoří tam ohně, je tam teplo, je to příjemný, jsou tam 3 stages, to je jedna techno stage, je tam sauna, je to moc fajn místo, domácí jídlo, pivo z malého pivovaru, prostě fajn akce. Tak se mějte hezky a u příštího vlogu ahoj, čau.